Kapitola 10, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání: Prohlížej a zakroužkuj správné číslice. Tak, jdeme na to. Já už si myslím, že nyní nebudete mít problémy s tím, jak vypadají správné tvary číslic. Takže to budete krásně kroužkovat a žádnou chybu neuděláte. Ale tady na konci, jak se na to dívám, by se nám klidně mohlo stát, že nezakroužkujeme 10, ale 100. Je tady mezera, čili tato desítka je úplně otočená, ale tato desítka je správně. Já si myslím, že už to zvládnete a přeju vám hodně štěstí při psaní číslic.